Dobrý den. Touhle nahrávkou bych chtěl navázat na svoje předcházející video, ve kterém jsem se věnoval několika věcem, které souvisí s použitím ELO systému v šachové praxi. Bavili jsme se například o takových pojmech, jako je výkonnost hráče, ELO hráče, tyto pojmy jsme se snažili chápat, a také jsme se bavili o tom, jak si vypočítat svoje nové ELO. V tomto videu tyhle otázky necháme za sebou a budeme se bavit o tom, jaké informace nám ELO systém dává a také o tom, s jakou spolehlivostí. Zkrátka budeme se dívat na to, jak ty ELOvé předpoklady naplňuje současná šachová praxe. Začněme zhurta, začněme příkladem. Představme si situaci, kdy nastupujeme k partii, máme bílé a čeká nás soupeř, jehož elo je o 100 bodů vyšší. Co očekáváme od takové partie? No, my víme, že kromě empirické zkušenosti můžeme nahlédnout do tabulky, která shrnuje hodnoty pro průběžnou metodu výpočtu ela. No a s její pomocí snadno zjistíme, že je-li soupeřovo elo vyšší o 99 až 106 bodů, potom očekávaný výsledek nás, jakožto slabšího hráče, činí 36 setin bodů. To znamená, partie by v podstatě měla skončit 36 setin bodů ku 64 setinám bodů. My samozřejmě víme, že tak šachová partie skončit nemůže, protože v šachové partii přidělujeme buď jednomu hráči jeden bod, nebo oběma hráčům polovinu bodu. A tak se nabízí otázka, jestli vůbec existuje cesta, jak ověřit, jestli ten koncept očekávaného výsledku je naplňován v praxi. Tak určitě existuje taková cesta, že se podíváme na hodně partií, které byly odehrány a kde hráče dělilo uvedené rozmezí elo bodů. No a můžeme se podívat, jestli ti slabší hráči skutečně uhrávají 36% bodů, jestli mají 630% úspěšnost, nebo jestli tomu tak není. Podívejme se na nějaká konkrétní data. Na mistrovství Evropy v roce 2019 se odehrálo 45 partií, v nichž byly bílí o 99 až 106 elo bodů slabší. Snadno tak dopočítáme, že bychom od nich očekávali celkový zisk 16,2 bodů. Bylo tomu tak? Bílí hráči na tomto turnaji, v tomto elovém rozmezí, uhráli 17 bodů. Uhráli je tak, že 4 partie vyhráli, 26 partií remizovali a 15 partií prohráli. Nicméně dohromady jejich zisk docela dobře odpovídal jejich elovým předpokladům. K tomu, abych zjistil, jestli taková věc platí obecně, bych potřeboval získat náhodný výběr z partií všech turnajově aktivních šachistů. Získat něco takového je technicky v podstatě neproveditelné. Proto jsem postupoval tak, že jsem si vybral 14 turnajů, které mi svým způsobem pokrývají celé šachové spektrum. Vybral jsem si všechno, kde jsou to turnaje, které se hrály před covidem, to znamená v roce 2019. Vybral jsem si otevřené mistrovství Evropy, vybral jsem si mistrovství Evropy žen, vybral jsem si mistrovství Evropy seniorů, vybral jsem si turnaj Grand Swiss, toho času nejsilnější turnaj hraný švýcarským systémem všech dob. Vybral jsem si všechny 4 na veřejnost orientované turnaje pardubického Czech Open a vybral jsem si mládežnická mistrovství Evropy. Postupoval jsem tak, že jsem každý turnaj, respektive partie toho kterého turnaje, považoval za náhodný výběr z partií všech hráčů příslušné výkonnosti. Například turnaj Czech Open D považuji, nebo partie z turnaje Czech Open D jsem považoval za náhodný výběr z partií hráčů nejslabší turnajové úrovně. Určitě bychom se mohli bavit o limitech podobného přístupu.
Mohli bychom se určitě bavit o specifikách jednotlivých turnajů. Proto jsem také zdrženlivý při formulování veškerých závěrů. Nicméně jako kutilské řešení takový přístup určitě je funkční. Jenom bych ještě rád poznamenal, že ten výběr turnajů hraných švýcarským systémem má ještě jeden neduch. Mě to samotného překvapilo, ale v turnajích hraných švýcarským systémem se zdaleka nejvíc potkávají hráči, jejichž elo se liší tak kolem 100-200 elo bodů. Pro ostatní partie nebo pro ostatní rozdíly el máme ty vzorky podstatně menší. Tady ten diagram se váže k mistrovství Evropy. Tam byly ty partie podle rozdílu L takhle rozdělené. No a právě tato skutečnost, totiž že pro některé rozdíly L nemám v jednotlivých partiích dostatek vzorků, mě přivedla k ústupku. Já jsem se rozhodl pro ty jednotlivé statistické testy združit ty partie do trochu širších intervalů. Koho by to zajímalo, může si zastavit video. Združil jsem je proto, abych dostal hodnoty s větší výpovědní hodnotou. Abych obecně chtěl na tomto místě upozornit toho, koho bych dráždil, řekněme, nedostatečnou matematickou korektností, případně neúplným objasněním metodiky, rád odkázal na tu bakalářskou práci jako takovou, protože tam je na tyhle technické záležitosti přeci jenom větší prostor. Já jenom tady znovu zhrnu. Ono by bylo super analyzovat ty jednotlivé rozdíly L, třeba v tom rozmezí 99 až 106 bodů, jenomže ne všude, ne ve všech turnajích najdu pro takové rozdíly L dostatek partií. Proto jsem pracoval v intervalech o šíři přibližně 50. Já jsem tímto způsobem analyzoval všech 14 turnajů, nyní bych se rád podíval na dva. Tím prvním je mistrovství Evropy seniorů na 65 let. Co vidíme v tabulce? V závislosti na situaci bílých na jejich očekávaném bodovém zisku vidíme, kolik měli uhrát bodů a kolik ve skutečnosti uhráli. Asi záleží na nějakém našem číselném vkusu, jestli nám přijde, že ty hodnoty si vzájemně odpovídají nebo ne. Já mohu konstatovat, že ani v jednom řádku nenalezneme významnou statistickou odlišnost. To znamená, tenhle turnaj nás v žádném případě nevede k zamítnutí hypotézy, že ty hodnoty skutečně uhraných bodů se řídí nějakými parametry, které generuje ELO systém. Trochu zajímavější je situace v pardubickém turnaji Czech Open A. Pojďme si tento turnaj, pardubický Czech Open A, rozebrat z hlediska toho, zda jsou to bílí, kdo uhrává víc bodů, než by se od nich očekávalo, anebo černí, jestli uhrávají víc bodů, než by se od nich očekávalo. To samozřejmě poznáme tak, že bílí uhrají méně bodů, než by se od nich očekávalo. Ten počet bodů nezmizí, musí ho uhrát černí. No tak my vidíme, že v prvním řádku, tam patří tedy jenom prvních pět partií, tak tam měli bílí uhrát někde 0,3 bodu, oni uhráli 1,5 bodu, takže uhráli víc. Víc uhráli i ve druhém řádku, třetím, čtvrtém, pátém, šestém, sedmém, osmém, devátém. V desátém tedy uhráli méně, když jde jenom o vzorek sedmi partií. V jedenáctém zase uhráli víc, ve dvanáctém zase uhráli víc, ve třináctém uhráli méně, ale vidíme, že to docela hezky odpovídají ty čísla. V dalším také méně, v dalším také méně, v dalším také méně, v dalším také méně.
No a v dalším také méně. Ty hodnoty si můžeme prohlédnout. Jak velké jsou ty odlišnosti? No já mohu konstatovat, že v prvních 7 řádcích, to znamená v tady těch, 3, 4, 5, 6, 7, jde o statisticky významné odlišnosti. Já bych to rád ještě ukázal na grafu, který zhrnuje, o kolik procent více nebo méně uhráli bílí hráči v tomto turnaji nad očekávání. Pojďme si ten graf prohlédnout. No a jak už jsem řekl, tak u prvních 7 intervalů, u tady těch, vidíme, že bílí uhráli nad očekávání tolik, že můžeme hovořit o statistické významnosti. Nás asi nepřekvapí, že to byli právě bílí hráči, kteří uhráli více bodů, než od nich ELO systém očekává. Ostatně o výhodě bílých figur se budeme ještě bavit v další části videa. Ale ptejme se, proč neuhráli více bodů, než se od nich očekává ve všech intervalech? Proč jenom v těch, kde byli v partii významně slabší? Můžeme se ptát, jestli je to jev nějakým způsobem obecný napříč těmi zkoumanými turnaji. Protože všimněme si, že v dalších, v ostatních intervalech tomu tak nebylo. V 8. a v 9. intervalu sice bílí uhráli počet bodů nad očekávání, ale není jak statisticky významný. V 10. a v 11. taky. A v ostatních uhráli víc černí. Bílí uhráli méně bodů, než se od nich čekalo, to znamená více bodů uhráli černí. Tak je to tak, že ta výhoda bílých figur se nerealizuje při všech rozdílech L stejně? Odpovědí může být pohled na následující tabulku. Jak vznikla? No tak já jsem dělal v podstatě to též, co jsem ukazoval na předcházejících dvou snímcích. U každého jednoho z těch 14 analyzovaných turnajů jsem rozřadil partie do intervalů podle toho, jaký byl rozdíl v ELO mezi hráči. A díval jsem se, jestli v těch jednotlivých intervalech počet očekávaných bodů odpovídal reálnému zisku z pohledu bílých figur. No, a tu tabulku jsem vyplňoval tak, že pokud ta hodnota odpovídala nebo nelišila se statisticky významně od očekávání, tak jsem ji vybarvil světle modře. No a pokud uhráli bílí více než měli, tak jsem ji vybarvil žlutě a pokud uhráli černí více než měli, tak jsem ji vybarvil hnědě. Těch testů bylo dohromady 252, 18 pro každý ze 14 turnajů. A jak to tedy dopadlo? Tak my vidíme, že zhruba ve 2/3 případů, konkrétně ve 167, jsme ta políčka vybarvili modrou barvou. Co to znamená? Jak jsme si řekli, znamená to to, že v těch případech bílí buď odehráli to, co se od nich čekalo, nebo reálná odlišnost nebyla statisticky významná. Mohli bychom se bavit o tom, že ne všechny testy mají stejnou validitu, poněvadž v některých těch intervalech máme k dispozici jenom mečí vzorek partii, ale pořád je to ohromná hromada nezávislých testů s nějakým výsledkem. Zajímavější je sledovat, jak se nám chovají ty testy, které nevyšly, to znamená, kde bílí uhráli buď výrazně bodů nad očekávání, nebo pod očekávání. Asi nás nepřekvapí, že většinu z těchto testů, ne modrých, činí žlutá políčka, tedy ta, kde to byly bílí, kteří uhráli víc bodů, než se od nich očekávalo. Všimněme si jedné věci. Ty případy se koncentrují v horní polovině tabulky. Co to znamená? No, znamená to to, že bílí uhrávají výsledky nad očekávání, zejména v těch případech, když jsou v partii slabší. Nebo ne zejména, ale dokonce téměř výhradní.
A ono to totiž platí je obráceně pro černé. Když už někdy černí uhrají víc bodů, než by se od nich čekalo, podle elových předpokladů, tak je to v situacích, kdy jsou v partii silnější ti bílí, to znamená černí jsou slabší. A stále je na místě určitá opatrnost. Všimněme si, že všech 14 analyzovaných turnajů se hraje švýcarským systémem. A turnaje hrané švýcarským systémem mají tu nepěknou vlastnost, že když už se utkají hráči, z nichž jeden je výrazně silnější než ten druhý, může to být proto, že tomu slabšímu hráči se třeba v turnaji mimořádně dařilo a proto se dostal do společnosti těch silnějších. A potom je na místě namítat, že dvojice takových hráčů nebo partie takových dvou hráčů není náhodným výběrem z vlastně partií hráčů s příslušným rozdílem L. Takže buďme opatrní s formulováním závěru, ale na té domněnce, že jsou to hráči, kteří jsou v partii slabší, co uhrávají víc, než by se od nich čekalo, dost možná něco bude. Pojďme teď formulovat závěry této části jako takové. Tak prvním závěrem je, že my nemůžeme vyloučit, že Elové předpoklady sedí dobře. Buďme opatrní, neříkejme, že Elo sedí vždy a všude, ale ty testy, co jsem prováděl, neukazují na to, že bychom ty Elové předpoklady měli úplně ignorovat. Nějakou váhu patrně mají. Druhým možným závěrem je, že když už teda ty elové předpoklady nesedí, tak jsou to většinou slabší hráči, kteří uhrávají výsledky nad očekávání. Chápejme, slabší hráči, slabší v té partii oproti svému soupeři, co se týče L. Třetím závěrem potom může být, že když už ty elové předpoklady nesedí, tak jsou to bílí hráči, nebo hráči, kteří tedy vedou bílé figury, kteří uhrávají výsledky nad očekávání většinou. Může se stát, že i hráči, kteří vedou černé figury, uhrají výsledek nad očekávání. No a ta druhá a třetí odrážka se v podstatě skládá do jednoho efektu. Ono se zdá, že výhodu bílých figur pociťujeme silněji, jestliže jsme v partii slabší. To znamená, že když nastupuji proti silnějšímu soupeři, než jsem já, a mám bílé, tak se zdá, že mám vyšší šanci uhrát výsledek, který bude lepší než elové očekávání. Obráceně to už ale nefunguje. Pokud si sednu k partii jako silnější hráč a mám bílé, tak jsem samozřejmě favorit, ale zdá se, že bílé figury mi už nezaručí ještě vyšší úspěšnost, než jakou by ode mě očekávalo Elo jako takové. Tak pojďme se posunout k druhé velké části, ve které se budeme bavit o výhodě bílých figur. Teď už globálně, ne v závislosti na rozdílu L mezi hráči. Budeme se bavit o tom, jestli výhoda bílých figur je prokazatelná, jestli se realizuje u všech typů hráčů stejně. No a podíváme se také na to, jestli výhoda bílých figur má nějaký ratingový ekvivalent. To znamená, jestli mi bílé figury pomohou podobně jako určitý počet elo bodů. Tak v této tabulce vidíme, kolik partií se odehrálo v jednotlivých turnajích a jaký byl bodový zisk bílých. Pokud by bílé figury nepřinášely žádnou výhodu, dalo by se očekávat, že bodový zisk bílých se bude blížit jedné polovině počtu partií. Ve všech 14 případech byl bodový zisk bílých větší. V případě turnaje mistrovství Evropy se bodový zisk blížil 60%, v případě turnaje Grand Swiss dokonce překročil 65%, ale všimněme si, že v turnajích slabých amatérských hráčů Czech Open C, Czech Open D, tam to překročení 50% je poměrně malé. To znamená, u těch turnajů se zdá, že bílé figury nepřináší takovou výhodu, jako je to u silnějších hráčů. To mimochodem může být důvod, proč se do Ela nějakým způsobem nezahrnuje to, kdo vedl bílé, poněvadž by bylo těžké stanovit,
O kolik ty bílé figury mohou pomoct, když některým hráčům můžou pomoct víc a některým méně. Tak, ještě jednou to též graficky. Vidíme bodový zisk vyjádřený v procentech bílých v jednotlivých turnajích. A co znamenají ty barvy těch sloupečků u jednotlivých turnajů. Já jsem si stanovil hypotézu, že bílé figury nepřináší žádnou výhodu, že bodový zisk bílých bude činit maximálně těch 50%. No a tuto hypotézu jsem na hladině 1%, čili prakticky s jistotou v této souvislosti zamítnul u těch turnajů, které mají svůj sloupeček červený. U mistrovství Evropy do 14 let jsem tuto hypotézu zamítnul na hladině 5%. No a u těch turnajů, které jsou označeny modře, tak tam jsem tuto hypotézu nemohl zamítnout. Čili zhrnu, výhoda bílých figur je ve většině turnajů prakticky prokazatelná a podle mého názoru je na místě hovořit, že ta výhoda bílých figur platí všude, ale ten počet partí, který já jsem měl k dispozici, nebyl dostatečně veliký, abych to mohl statisticky potvrdit. Ty testy, které jsem prováděl na předcházejícím snímku, vycházely z předpokladu, že ty partie odehrané na jednotlivých turnajích jsou vlastně náhodný výběr z partií příslušné výkonnosti. S tímto předpokladem jsem sestavil intervaly spolehlivosti pro velikost té výhody bílých figur a přepočítal jsem je na ratingový ekvivalent. V této tabulce tedy vidíme, jakou výhodu nám přináší skutečnost, že k partii nastupujeme s bílými figurami. Pro různé turnaje vyšly různé intervaly spolehlivosti. Když to zhrnu, většinou šlo o hodnoty v řádu desítek elo bodů. U turnajů, které byly silnější, se zdá, že u nich ty bílé figury přinášely výraznější výhodu. No a u turnajů, u kterých jsem na tom předcházejícím snímku nebyl jako schopný potvrdit, že bílé figury přináší výhodu, tak ty intervaly spolehlivosti zasahují i do mínusu. To znamená, my nemůžeme vyloučit u těch případů, že bílé figury ve skutečnosti škodí, přináší nevýhodu. My víme, že to je nesmysl, chápejme to prosím jako takovou zdrženlivost té statistické metody. S jistou pravděpodobností ten ratingový ekvivalent se skutečně pohybuje někde uvnitř těch intervalů. Já si hlavně myslím, že ty intervaly spolehlivosti jsou vhodnou metodou vzhledem k tomu, jak na vodě je ten pojem výhoda bílých figur pro hráče určité výkonnosti, tak je podle mě zkrátka lepší použít nějaký širší interval, než tvrdit výhoda bílých figur činí přesně tolik bodů. Pojďme se ale podívat, co by se stalo, kdyby bílé figury teda opravdu přinášely výhodu právě 40 elo bodů. Jak by se to projevilo ve výpočtu ELA, nebo lépe řečeno, ne ani tak ve výpočtu ELA, jako v té předpovědi výsledku partie. Představme si hráče A, který má ELO 2000 a čeká ho partie s hráčem C, který má ELO 2020 a v té partii bude mít bílé, náš hráč A. A naopak černé povede proti hráči D, který má ELO 1640. Vedle toho postavme hráče B, který bude mít stejné elo, čili 2000, a nastoupí s černými figurami proti hráči C, který má elo 2020, a bílými figurami proti hráči D, který má elo 1640. Pokud nezahrneme výhodu bílých figur do naší předpovědi, pak samozřejmě oba dva hráči musí uhrát stejný očekávaný zisk. Stačí se podívat do tabulky, která zhrnuje rozdíl L, tak například, jestliže nastoupí náš hráč k partii a má ELO 2000 proti soupeři, který má ELO 2020, no tak teda snadno nahlédnu, že
Jeho očekávaný zisk je žádná celá 47 setin bodu, jak vidíme ve čtvrtém řádku tabulky. No, ale když my budeme teď postupovat tak, že vždycky přidáme na ratingu 40 hráčů tomu hráči, který má bílé, tak se dostaneme k trochu zajímavějším výsledkům. Potom totiž, a já to nebudu nějak ukazovat, spíš to zhrnu, potom totiž ten očekávaný zisk s hráčem C je žádná celá 53 bodů, ne žádná celá 47. A to proto, že ty bílé figury z našeho hráče A v partii s hráčem C vlastně učinili favorita. A očekávaný zisk hráčem D je žádná celá 87. A to když sečtu, tak dostanu očekávaný zisk z těchto dvou partií 1,40 bodů. A když přidáme tomu hráči B, nebo u případu toho hráče B 40 bodů hráčům, kteří měli bílé, tak očekávaný zisk hráče B s hráčem C je 42 bodů a očekávaný zisk hráčem D je žádná celá 92 bodů. A potom je celkový očekávaný zisk 1,34 bodů. Jak je to možné? No, když to řeknu úplně jednoduše, ten hráč A měl ty barvy lépe postavené, šikovněji. On na soupeře, který je o trochu silnější než on, si vzal bílé. A to z něj učinilo v té partii favorita. No a hráč SLM 1640 na něj má jako vysoké šance tak, jak tak, až ten hráč D je výrazně slabší. Když to hráč B to měl jako sestavené jako nešikovně, toho v partii se soupeřem s LM 2020 limitovaly černé figury a ty bílé si skoro bychom mohli říci vyplýtval na tom hráči D s LM 1640. To znamená, to je taková odpověď na to, jestli třeba jako na turnaji můžeme mít štěstí nebo nikoli, třeba na los. V tomto smyslu asi trochu můžeme. Vhodná skladba figur se zdá, že přináší lepší šance na zisk bodů. Můžeme se bavit o tom, jaký je rozdíl v očekávaném zisku 1,40 bodu a 1,34 bodu, to uznávám. Nicméně zase na velkém počtu partií se to pravděpodobně projeví. Třetí téma tohoto videa v podstatě jenom naznačím. Jde o to, že my z rozdílu L hráčů umíme určit očekávaný výsledek, který se při velkém počtu partií nějakým způsobem projeví, ale neumíme určit pravděpodobnost výhry, remízy a prohry v té které partii. Prostě tuhle informaci ELO nedává. Se samozřejmě můžeme pokusit nějakým způsobem ty pravděpodobnosti modelovat, ale je otázka, jestli jde sestavit nějaký model, který by platil pro všechny typy hráčů. Podívejme se na následující graf. Vidíme tady rozložení výsledků v turnajích Czech Open A a Czech Open D. Zase v jednotlivých intervalech v závislosti na očekávaném zisku bílých. Zeleně jsou podíly výher bílých, žlutě jsou podíly remíz a červeně jsou podíly proher bílých. Můžeme pozorovat, že to rozložení výsledků v obou dvou turnajích, které se liší hráčskou jako výkonnosti, tak jsou trochu jiné. Proto já se domnívám, že nejvhodnější cestou, jak si určit, když už se o to pokouším, pravděpodobnost výhry, remízy nebo prohry, je podívat se na výsledky turnaje, který odpovídá mé výkonnosti. Řekněme, kdyby se na to podíval hráč, který svou výkonností odpovídá účastníkovi mistrovství Evropy, tak se může podívat na tuhle tabulku a může se dívat na pravděpodobnosti výher, remíz a proher v tom turnaji v závislosti na rozdílu L a na očekávaném zisku bílých. A může ty četnosti, ty napozorované četnosti v tom turnaji brát jako nějaký odhad těch pravděpodobností. To je podle mě
docela nosná cesta. V každém případě by se ale hráč měl dívat na výsledky turnaje, který je mu nějakým způsobem podobný, protože to rozložení těch výsledků se opravdu liší. Ano, to jde poznat už na tom procentu remíz. Můžeme se podívat třeba do řádku, kde je očekávaný zisk bílého 58 setin až 64 setin. Z toho se zdá, že pravděpodobnost remízy pro takovouhle dvojici je 44%. Ale to se prostě v partiích slabších hráčů neděje, tohle. Podívejme se třeba jenom na tabulku, která zhrne ty procenta remíz v jednotlivých turnajích. To může být taky nějakým způsobem taky zajímavá informace. My vidíme, že v turnaji třeba Czech Open D, tak tam remízou skončilo 18,6% partií. A vedle toho třeba turnaj Grand Swiss, tam skončilo remízou víc než polovina partií. A to přesto, že to byl turnaj jediný z tohohle výčtu, kde bylo aplikováno sofijské pravidlo, které zapovídá nabízení a dohadování se na remíze před určitým tahem. Takže to je taková poznámka. Pojďme se ještě s tou tabulkou nějak blíže seznámit. Podívejme se na tyhle dvě dvojice. Na dvojice mistrovství Evropy žen a turnajček Open A a na druhou dvojici mistrovství Evropy do 14 let a mistrovství Evropy žen do 18 let. A to jsou turnaje, jako v rámci těch dvojic, kde se potkávají hráči podobné úrovně. Viděli jsme to na tom krabicovém diagramu v první polovině prezentace. Viděli jsme, že mistrovství Evropy žen je přibližně stejně silný turnaj jako Czech Open A. A mistrovství Evropy do 14 let je přibližně stejně silný turnaj jako mistrovství Evropy žen do 18 let. A přitom to je procenta remíz. Ten podíl remíz se trochu liší. V případě té dvojice mistrovství Evropy žen a Czech Open A jde o statisticky významnou odlišnost. A to je docela důležitý postřeh v tom smyslu, že my si můžeme uvědomit, že to hráčské chování nezávisí jenom na výkonnosti ve smyslu ELA, našeho ratingu, ale i třeba na typu turnaje, typu hráče. Takže zase, pokud chci tuhle věc nějakým způsobem analyzovat, musím se opírat o konkrétní data z hráčů té které výkonnosti, protože jinak se připravuje určitou informaci. Tohle jsme třeba u těch očekávaných výsledků nedělali, poněvadž to je model, který funguje obecně. Už proto, že prostě vyplývá z vlastností ELA. Ale pokud chceme zkoumat remízovost, musíme se dívat na jednotlivé typy turnajů. Nepřenášet ty závěry z jednoho turnaje na druhý. Tím jsem vyčerpal v podstatě všechno, co jsem v tomhle videu chtěl říct. Na závěr bych se rád pobavil o nějakých limitech ELA. Lidé, kteří se pohybují v šachovém prostředí, vymyslí za korunu pytlík důvodů, proč ELO nebrat příliš vážně. Jedním z takových problémů jsou noví hráči nebo obecně mladí hráči, kteří nemají ustálenou výkonnost, mají napsané nějaké ELO, ale ve skutečnosti už hrají jako hráči s ELem podstatně vyšším. Nás to potom otravuje, poněvadž když s nimi třeba prohrajeme, tak ztratíme víc ELO bodů, než bychom si zasloužili. To je samozřejmě problém a nějakým způsobem to křiví to prostředí. Dalším problémem, s kterým se můžeme setkávat třeba na mládežnických mistrovství, když se hraje utkání s hráčem ze země, kde se na ELO nedávají všechny partie. To taky není šikovné, poněvadž to ELO potom nemusí odpovídat. Naopak je žádoucí, aby se na ELO dávaly pokud možno všechny partie a žádoucí je i co nejčastější aktualizace ELA. Bylo by třeba fajn, kdyby i národní ELO se zveřejňovalo víckrát než třikrát do roka, pokud tedy ta pozice FIDE ELA už i u nás není zcela dominantní. No a další věcí, kterou bych chtěl zmínit, je také to, že hráči, kteří hrají stále se stejným okruhem soupeřů, tak to jejich ELO
nemusí taky úplně přesně odpovídat. Představme si modelový příklad nějaký domov důchodců, kde hrají hráči stále spolu a teď si předávají mezi sebou ty elobody, takže v podstatě jako zůstávají na stejném průměru, ale jejich výkonnost přitom kolektivně klesá. Tak jejich elo potom taky neodpovídá úplně dobře. Podobně, když spolu hrají hráči, kteří pravidelně trénují, je jim 12-14 let, tak to jejich elo také má z tohohle důvodu horší vypovídající hodnotu. Zkrátka, ať si budeme hrát s tím elem, jak chceme, stále je to jenom číslo. Stále je to jenom číslo. Když tady třeba jsem jako zkoušel se bavit o odhadech procentů remíz, tak že bychom to nějak z těch statistik vyčetli. Šachista samozřejmě vidí, když potom na šachovnici se objeví výměna francouzská, že s tou pravděpodobností se něco děje. To znamená, odborná šachová veřejnost může dosáhnout lepších předpovědí, než nabízí ELO. To určitě je možné, poněvadž má nějaké dodatečné informace. Ale já si myslím z toho, jak jsem se věnoval nějaký čas tomu ELO systému, že ten nestojí úplně za podceňování. Ono, když těch informací nemám víc, tak je to jako minimálně dobrý odrazový můstek. Z něj dostanu nějakou informaci a potom na ní můžu nabalovat ty jako specificky šachové informace a dozvědět se třeba ještě víc. To si myslím, že je cesta, tak by se podle mě ELO mělo chápat. Já vám děkuji za pozornost. Snad jsem alespoň nějakým postřehem přispěl.